To bude velmi skvělé, já už to opět to tady vidím, jak to skupí celý. No tady sedí a já nemůžu nikam, protože ona nechce nikam jít do pe***. Kam jí dám? Co to chcete? Jasně, já jsem zapomněl. Sorry, dneska vlastně točíme room tour. Musí zrovna štěkat i ty vole. Vítejte lidi u tohohle videjka, kde momentálně se podíváme na to, jak vypadá celý tenhle ten náš byt, kde momentálně v tuhle tu chvíli bydlíme s Makinou. Až na to, že vlastně v tuhle ten moment, co tohleto videjko vyšlo, tak už tady nebydlíme. Hodně dlouho jste po nás chtěli, aby jsme natočili nějaký room tour, nějaký byt tour. No už to bude celkem docela i přes rok, co si tak pamatuju, co to po nás chcete. A přece jenom nechtěli bychom, kdyby jsme teď natočili nějaký studio tour a stále bychom tady bydleli. Tak přece jenom, abyste věděli třeba, kde bydlíme a podobně. A třeba najednou tady budou zástupy, no. Jakože, věřte mi, nikdo to nechcete tohoto zažít. A že už se mi to párkrát stalo, ty kráso, a to jsem ani nic nenatáčel. Pokud jste taky youtuberi, tak prostě na 100% určitě chápete, jaký to je si zachovat to svoje soukromí, kde vlastně bydlíte, protože... Je to fakt pak otravný. Mio, nech mi ty sluchátka. Nicméně lidi, abych se k tomu vrátil, dneska tady máme teda room tour nebo byt tour, můžete tomu říkat jak chcete. Provedu vás celým tímhletím naším bytem, kde momentálně jsme rok s Makinou bydleli. No a doufejme, že třeba možná příští rok nebo nějaký další rok, někdy jindy, vás provedu tím, kde momentálně teďko v tuhletu chvíli bydlíme. Nebo to třeba udělá i Makina, no těžko říct. Určitě hoďte like, pokud se vám toto videjko bude líbit, no a my se jdem do toho vrhnout. Přemýšlím, čím bych jako momentálně začal, jakou místností. Momentálně teda já se nacházím v obýváku, takže možná bych začal asi tím obývákem, přece jenom, protože to je ta největší místnost, kde momentálně se jako nějak jako můžem nacházet. Takže jdem se na to nějak mrknout. Tímhle videem vás bude provázet i Mia, která tady krásně čeká. Na to, než jí dám za chviličku jídlo, teda ale až po videu, protože ona potom určitě půjde hajat, to je úplně není totálně vidět. Jinak pokud ale neznáte Miu, tak náš krásný 3měsíční mopsík, tak no, když tak na Instagramu jí můžete vidět spoustu fotek, takže jo, když tak odkazy na naše Instagramy máte když tak dole v popisku, nebo když tak tady teďko krásně ve videu. Pojďme se teda momentální chvíli teda mrknout na to, jak vypadá teda krásně obývák. Je to taková celkem velká místnost, právě spojená s kuchyní. Jinak lidi, ještě bych možná mohl podotknout, že pokud tady uvidíte ještě tak nějaký menší bordel, tak se nedivte v tuhletu chvíli, co to teďko natáčím, tak momentálně fakt jako za 2-3 dny už se stěhujeme, takže nějak to tady trošičku jako dáváme už do pucu, ale teď se jenom znáte, to je to docela těžký, že jo. A navíc lidi, co si budem, kdo by sakra chtěl uklízet v době, kdy se chcete stěhovat. Já jsem se aspoň o to nějak pokusil, takže to, jak to tady uklízení lidi berte s nadhledem, jo. Díky, prosím. Vážně má v hubě seno. Kvůli kuchyni tady lidi na 100% nejste, takže jak bych to viděl? Tady máme krásně jako jedle hezký jídelní stoleček, který jsme si objednali s Makinou, protože jsme nechtěli nic extra velkého. Chtěli jsme prostě malinkatý jídelní stůl se 4 židlema. Teď nějak si přemýšlím, kam se podívala ta čtvrtá. Teď jako ale fakt lidi bez srandy. Já fakt nevím, kde ta čtvrtá židle je. Já vím, že my jsme vždycky jednu židli používali na to, když jsme natáčeli Mária ve studiu, že já jsem seděl právě na té jedné židli a Makina seděla na mý židli. Ale v tom studiu teďko ta židle není. Já fakt teď nevím, kde je do hajzlu. No, třeba ji dneska najdem, jo? Třeba ji najdeme doma v tomhletom videjku, hele... Nikdy nevíš, třeba ji fakt najdem. Od jídelního stolu můžeme pokračovat lidi dál, tady máme takovýhle obří křeslo houpací, který Makina chtěla, strašně moc ho chtěla, a že by ho teďko celkem docela dost používala, no moc teď ne, jako co si budem, já co tak vím, tak teďko ho moc nepoužívá, ale taky či tak jsme říkali, že do dalšího bytu si ho teďko přesouvat nebudem, necháme si ho až do baráčku, který máme v plánu s Makinou stavět, takže to bude ještě opravdu jako na dlouho. On my se krásně dostáváme teda krásně k jejímu kotci, který tady pro ní máme takhle hezky udělaný. Vlastně jsme my je pořídili úplně obří takovou klec, která vlastně se dá použít i třeba jako taková cestovní klec, protože jsme chtěli právě něco, kde ona si vlastně může prostě nějak sednout nebo lehnout, nebo prostě tam kdykoliv můžeme zavřít, aby tady kdyby náhodou něco prostě nezničila. A přece jenom, aby to byl prostě nějaký takový jako její prostě pelíšek, ve kterém nějaký kotec, ve kterém prostě ona bude vědět, že to je přesně jako jenom pro ní. A musím říct, že se nám to docela dost jako vydařilo jí to naučit, aby jako opravdu tam do toho když tak vlezla si sama. A fakt se to podařilo, protože už teďko dokonce 2x nebo 3x sama od sebe, prostě my jsme tady byli u televize a z něčeho nic prostě ona tam zašla a normálně si tam lehla, hajnula se je úplně v pohodě. Takže jsem hrozně rád, že se to normálně naučila. A celkově si myslím, že ta její klec je celkem docela dost velká, takže má úplně takový krásný pohodlíčko.
A jo, samozřejmě má takovýhle ještě takovýhle pelíšek, ve kterém si ona může dělat kompletně co chce. I když teda v poslední době teda spíš v tom dělá docela dost jako velký bordel. Vedle křesla a vedle my tady máme takovýhle krásný gaučík z IKEA, ten jsme pořídili. Jo, už je to hodně dlouho, co ho máme. Takovýhle normální gauč prostě, nic víc. Takový klasický gaučík z IKEA prostě jednoduše. U toho máme samozřejmě ještě takovýhle krásný stolek. Popcornu si nevšímejte, vůbec jsme nebyli včera v kině. Televizi a vlastně u toho máme i jakoby i PSka a podobně. Ono to není moc vidět, ale tady máme PS3, by the way, kterou jsme si s Makinou nedávno pořídili. A ještě by tady měla být i jako tady v těch místech PS5, ale tu mám teďko ve studiu, protože jsem z ní teďko něco natáčel a chtěl jsem si prostě sám ještě něco i zahrát na ní, takže jsem si ji tam teďko nechal. Všude možně můžete vidět dokonce i hry, které tady ještě mám takhle krásně jako vyskládaný. Tady mám hned zase další, takže fakt je tady jako hromada. Ale co byste jiný očekali, když jsem herní youtuber, že jo? No a za televizí si můžete... co pak to tady máme? Konečně židle, kterou jsme tady celou dobu hledali. Nebo já jsem ji teda hledal, jo. Kdo by jí sakra dával sem? Já teda fakt jako nechápu. No nicméně za televizí máme většinou prostě věci pro morčata, pro Miu. A nebo nějaký věci, které prostě sem tam jako nevíme, kam bychom jako ráno měli dát. A jo, máme tady takovýhle krásný dalekohled, který vím, že jsem celkem dost na něj koukal. Ještě když jsme teda bydleli u mých rodičů, tak jsme teda jako docela dost přes něj s Makinou koukali na hvězdy, ale momentální chvíli teda jako na to nemám vůbec nějak jako čas. Necháme si to spíš začít až do toho baráku, protože bude to potom možná daleko lepší. No a na druhé straně vlastně vedle mýho kotce máme krásně dvě morčátka. Krásně tady jedno morčátko, tady máme druhý morčátko, tady máme Rexíka, který je taky můžete znát z našeho Instagramu, která se teďko tady na mě kouká a zrovna papá nějaký granulky. Takže tady máme Rexíka a možná byste viděli i Dipra, ale Dipr teda, jo, ten je tady. Ten je krásně teďko zalezlej, takže tomu se moc jako asi na kameru vycházet nechce. Rexík je takový víc odvážnější, dejme tomu, protože on opravdu je takový víc otrkaný, že vlastně mu vůbec nevadí nějak jako se zajít s náma prostě na nás koukat nebo cokoliv. A dokonce i s Mijou docela dost občas koketuje, že vlastně on vyleze ven, Mija mu vyskočí na tu klec. Čumí takhle přímo z očí do očí na sebe a vlastně jemu to vůbec nevadí, spíš on ještě dotkance i dost škádlí, tyjo. No abych na to taky nezapomněl, tady máme tady samozřejmě jednoho křečka, tady máme druhýho zlatýho křečka a tady je třetí zlatý křeček. No na 100% byste je měli taky určitě znát z našeho Instagramu, protože hodně jsme je tam dávali, dokonce i morčatům, i křečkům jsme vytvořili svůj vlastní instač a hele, měli byste je znát na 100%, pokud následujete na Instagramu. Takže obývák máme za sebou a pojďme se teda mrknout na nějaký další krásný lokace, co tady v tom našem bytu máme. A to už by měla být taková trošičku rychlovka. Naposled potom tam budeme mít to studio, protože na 100% na to studio tady čekáte, já tomu věřím. A proto si ho prostě necháme až na konec. Když vylezeme z obýváku, tak tady samozřejmě máme takovouhle krásnou chodbu, která je taková prostě jako jednoduchá chodba, nic víc, co tam jako očekávat. Tady hned nalevo máme krásně vyskládaný merch, kde vlastně vždycky, když přijde nějaká objednávka, tak to většinou čmajznem odsuť a rovnou to zabalíme. Takže pokud ještě nemáte náš merch, lidi, dole v popisku videjka máte když tak odkaz na naše stránky, na náš e-shop a můžete když tak si tam koupit nějaký naše trika. Tady zároveň ještě koukám, že tady je dokonce ještě nějaká obří krabice, ve které máme ještě další merch, který jsme ještě nevydali, protože se nám už sem moc ani teďko nevejde. Po pravé straně vlastně máme krásné dveře a je tady úplně totálně jednoduchá koupelna, nic víc, nic míň, prostě normální klasická pračka, zrcadlo, Ježíši Kriste, vana a samozřejmě Mia, jak jinak. Miuna nám tady zase něco čmuchá u její krásné tašky, ve které většinou nosíme ven, kdyby jsme ji třeba chtěli. Šma, co to, proč taháš? Neříkej mi, že chceš jít ven teďko. Ona se tady nomáčko začíná hrát s popruhem, se kterým ona vždycky jakoby jde ven. Vždycky jí dáme takový krásný obojek, který mám dání chvíli teda teďko líže. No a vypadá to, že s ní asi pak budu muset jít ven. Ale lidi, samozřejmě to až po videjku. Nicméně jdeme do další místnosti. Přímo naproti záchodu máme krásně naší ložnici. Vlastně a jedna tahle ta místnost je jenom jedna velká postel, co si budem, protože nic jiného se sem skoro vůbec nevejde. A zároveň tady máme teda krásnou naší skříň se zrcadlem, kde teda můžeme teda samozřejmě zase vidět sami sebe. A naproti posteli máme krásně televizi a samozřejmě ještě nějakou takovouhle komodu, ve které vlastně ještě taky máme nějaký věci, co si budem.
A vlastně z každý strany máme takovýhle krásný noční stolek, který máme vlastně, aby to hezky sedělo. Jak tam Miuna, tyjo. Na se pohni, už si čůrat, pojď mě vyvenčit. Jo, ona tam fakt si s tím hraje, ona chce jít ven, tyjo. Říká se to, abych to video teda jako dotočil co nejrychleji, protože ona mi fakt s tím nedá pokoj. Ale lidi, už konečně, místnost, na kterou celou dobu čekáte. Jdeme na studio tour. Ještě před vstupem do studia vám musím ukázat, že tady máme úplně totálně ultimátní systém na to, aby nám Mia nechodila do studia a kdyby náhodou nerušila, aby jsme třeba tam náhodou netočili a ona nás začala otravovat, že jo. Máme tady krásně krabici od její klece, který si můžete krásně už teďko všimnout, jak je to přímo před těma dveřmama a krásně to sedí, aby prostě ona se do tam dovnitř nemohla dostat. A jakož zrovna v tuhle tu chvíli vidím Miu, jak je krásně ve svý kleci a pije tam, tak využijeme toho a vlezem dovnitř, jdem na to. Otevřeme krásně dveře, tam tadadá, máme tady krásně stolečky. A taky, že co jiného čekat, že když tady máte krásně studio. Ne, logicky. Tady máme krásně makiny kout, kde mám vlastně ona svoje krásný modrý Daysacer křeslo, který jsem jí pořídil asi před 2-3 rokama. To už taky bude doba, jo. A nebo to bude teprve jenom rok, ty kráso. Hej, já vůbec nevím. Nicméně tady vidíte krásně její stůl, no. Trošičku bordel tam na něm je, ale ono to je taky uspůsobený tím, že vlastně na tom stole je strašně málo místa, ono má daleko menší stůl jak já. Takže kam potom jako chcete všechny tyhle ty její věci kam jako dát, že jo, takže normálka. Nicméně, ale když půjdeme takhle krásně dál, tak tam si můžete všimnout krásně Nintendo Switche a samozřejmě PS5ky, o který jsem vám říkal už vlastně, když jsme byli v obýváku. Tady máme samozřejmě klimošku, protože jinak bychom v této nádherný, krásný, malinkatý místnosti chcípli vedrem. Světlo nám tady krásně zajišťuje takovýhle krásný ledkový ring light, který vždycky jim takhle hezky namíříme vždycky na jednu stranu, aby to svítilo na makinu, anebo to namíříme krásně na mě. No a voila, tady máme krásně moje studio. Abyste si lidi nemysleli, že já to mám takhle vždycky krásně uklizený, oproti maky to mám většinou ještě dvakrát horší. A ano, uklidil jsem si stůl opravdu jenom kvůli tomu videjku, protože já jsem na tohoto hrozně lenivej, na to uklízení stolu. A mě to nějak ani vůbec nevadí, že tam mám bordel, prostě vždycky to nějak odsunu a to je pohodička. A ještě Bubla si ze mě dělal legraci, abych tohoto videjko natočil tím stylem, že ty krása, tady mám bordel, já to musím uklidit. No, já bych to nedokázal zahrát, protože já bych takový to jakože, ale pro mě to normálka. No a pojďme se teda mrknout na můj počítač, který tady máme samozřejmě naproti makině, takže občas se nemůžete divit ani tomu, že třeba občas je nějaká ozvěna, když spolu natáčíme. Mám tady krásně velký obří stůl, který jsme unboxovali minulý rok na tomhletom kanále od firmy eBlue, pokud si dobře pamatuju, myslím si, že ano. Na stole mám 3 monitory, který vlastně využívám skoro furt. Na jednom samozřejmě natáčím, na druhém mám webku, většinou tam mám jakoby i zobrazenou na tom monitoru web, abych právě věděl, jak tam vypadám a co a jak všechno, jak to vypadá. A na třetím monitoru mám většinou ještě vynajít nějaký určitý věci, které třeba potřebuju právě pro to videjko, nebo jen tak tam mám nějak odložené nějaký věci. Klávesnici tady mám od XPGčka, kterou jsme unboxovali vlastně tenhle ten rok, i zároveň na tomhletom kanále. A zároveň teda i myš od XPGčka, takže jo, oba dva tyhle ty produkty vlastně můžete najít na tomhletom kanále. Hned vedle toho tady mám ovladač od Nintendo Switch a zároveň tady mám i Razer Kishi, což je takový ovladač právě na mobil, že si to můžete krásně připojit k mobilu a hrát na tom hry. Nalevo od toho mám samozřejmě sluchátka, který furt neustále používám. Přemýšlím už trošku nad tím, že bych je možná i vyměnil. Ovladač od PS5ky a zároveň další ovladač od Nintendo Switch, kdybych chtěl náhodou třeba s makinou točit něco z Nintendo Switche a tak, aby jsme tady mohli být hezky vedle sebe. Hned nalevo tady mám sluchátka, který normálně denně používám. Ovladač od PS5ky a další ovladač od Nintendo Switche. A tady mám svoji krásnou figurku Gundam, kterou jsem si postavil, dejme tomu asi před půl rokem a mám ji tady furt neustále takhle krásně na stole. To bez srandy, furt ji tady takhle mám krásně před monitorem. Protože mě se strašně líbí, jak jakoby v podstatě tady vždycky na mě čumí, nevím, prostě se mi tady takhle krásně líbí a hodí se sem. Za sebou většinou nemám nic, ale v poslední době jsem si za sebe dal obal od Oculus Questu 2. Teď jsem ho takhle krásně vyndal, abyste ho taky zároveň mohli i vidět, že ho vlastně opravdu vlastním. A v poslední době asi celkem jako docela i nejčastěji, co jsem teďko na Oculusu hrál, tak bylo to, že jsme hráli s Bublou pokr hezky krásně večer ve VRku. I když teda jsme to hráli asi jenom 2x nebo 3x, ale bylo to jako docela dost často.
No a od questu se ještě můžeme přesunout tady krásně doleva, kde já mám teda další ještě figurky od Gundamu, kde jsem si takhle dal hezky takhle za sebe a mám tady zároveň i bránu Torii, kterou jsem vlastně si pořídil v Japonsku, když jsem byl asi před 3 rokama v Japonsku. A vlog z Japonska vlastně můžete taky vidět vlastně na tom kanále, takže když tak si to vyskrolujte dolů ve videích a vlastně před 3 rokama jsem tam byl, takže před 3 rokama můžete vidět to videjko. Já už teďko má přemýšlím, na co jsem ještě zapomněl, protože mně přijde, že jsem úplně už tady natočil celý ten byt, vlastně, kde jsme všude byli. Vlastně byli jsme úplně kompletně úplně všude, maximálně krom toho, že jsem vám neukázal, jak to vypadá venku. A ještě jsem vám zároveň neukázal tady tyhle ty krásný roztomilý vlaštovky, které tady máme hezky za oknem. I když vlastně vy v momentální chvíli vidíte teda jako jenom krásně hnízdo, ale když se tam trošičku jako zakoukáte, tak je možná i uvidíte. Abych vám teďko teda ukázal krásně ten balkon, tak jenom vám ukážu, že Miyuna nám tady krásně hezky leží a čeká na nás. A balkon máme krásně tady hezky z obýváku, kde my si ho můžeme hezky otevřít. A tram tarada, máme tady krásný balkónek, který je teda docela takový malinkatej. A máme takový celkem docela divný výhled, jakože tady máme furt neustále jenom nějakou stavbu. Ale mít balkon je fajn, protože co si budeme jako, no, lepší než nic. A no, tady můžete vidět Makiny krásnou zahrádku, jo, takže jo, za chvilku už budeme mít všechny rajčátka. A tady máme krásně oblíbenou činnost My, kterou ona strašně moc ráda dělá, že ona takhle normálně vždycky si sedne a čumí ven právě jako na ten balkon, aby viděla prostě, co se tam prostě děje. A nejlepší, co je na tom ještě vtipný, jak ona vždycky dá tady ten ocásek prostě dolů. Co se mi smějí, Zmetku? Protože pokud to nevíte, tak mopsové mají ocásek nahoru, jo, zatočený. Takže to je vždycky nejvtipnější na tom, že ona ten ocásek takhle dá dolů a furt jako kouká, co se tam děje a podobně. A je to vtipný. No i lidi, já to vidím jednoduše. Myslím si, že tohle je asi všechno z tohohle videjka. Já doufám, že to nějak vystříháme. Teda, jestli to bubla vystříhá, že jo? Že to nebude snad nějak extra dlouhý, protože já vím, že jsem se u toho docela dost jako zakecal. Hodně dlouho jsem nenatáčel žádný vlog, takže docela jsem se dost zakecal. Tak či tak musím říct, že už mi docela dost bolí ruka ze stativu, takže já už jsem rád, že je docela konec. Pokud se vám videjko líbilo, hoďte určitě like a samozřejmě můžete napsat do komentářů. Pokud byste chtěli nějaký další vlogy, co by vás třeba zajímalo, tak můžete napsat do komentářů nějaký nápady a můžeme třeba něco s Makinou nebo klidně jenom já sám něco natočit. Takže se zatím mějte, uvidíme se někdy příště u dalšího pokračování. Ani zase z nějakého jiného vlogu nebo z něčeho jiného a zatím čus. Jo, řekni taky čus, řekni čus, řekni čus.